Dámy a pánové, jsem tohle dnešního nového videa a v dnešním videu vzpomíná to, jak získat free valentýnské odměny. Je toho celkem dost, je to celkem jednoduchý. V dnešním videu to dozvíš, co máš dělat, takže proto když tak budu rád, že dáš like a odběr, hlavně ten odběr, jestli ti to pomůže. A pojďme se na to dál společně podívat. Tak, jako minulý rok jsme měli taky valentýnské challenge, kdo si pamatuje, a tenhle ten rok jsou znova. Sice to na jiný trošku způsob, ale to nevadí, pojďme se teda ukázat, co je důležitý. Link máš v popisku, hned první link, který je taky odkaz na tu stránku, na kterou se musíš přihlásit, jinak to nemůžeš plnit, což je důležitý. Je to neomezený, to znamená, že se může připojit neomezeno počet lidí, ale bacha, je to omezený na čas. Takže přihlaš se, jediný co, jak si rozklikneš tuhle stránku, dáš tady prostě login, přihlásí se, teď to B střihlí. Tak, jak se přihlásíš, naskočí to welcome, paju 4, bacha na to, je důležitý, aby ses přihlásil na svůj účet, kdo má třeba víc účtu a přihlasoval se přes Epic, tak si pohlídejte, že to bude váš účet, jo, podle niku to poznáš, jak se ti tady to naskočí, dáš let's go a dostáváš první odznak. První odznak je za to, že ses přihlásil a co tady tím odznakem právě dostáváš, je to, je první reward, což je ten spray. Spray za přihlášení je celkem v pohodě, potom si ukážeme, jak to vypadá samozřejmě ještě ve hře, takže první úkol, co je přihlásit se přes tu stránku, co dostaneš, je spray. Jak to uděláš, máš první úkol hotový. Co je důležitý, tak potom jsou další odměny. Takže první odměna byl spray, to víme. Další odměna je wrap. Bacha na to, tenhle ten wrap je i dostupný v shopu. A jestli si ho náhodou někdo koupil, jako v mém případě, že ho mám na účtě už, tak dostanete 500 V-Bucks zpátky. Neví se zatím, kdy těch 500 V-Bucks, když tak dostanete, ale měli byste dostat 500 V-Bucks zpátky, když ten wrap už vlastníte. A poslední, co je taky odměna, tak je tenhle ten Pickaxe Thorns of Passion Pickaxe, je to zelená rarita, v rapě mimochodem modrá. Jsou to free odměny, pojďme se teda ukázat, jak to získat. Jsou tady, tady speciální odznaky, už to bylo na Imposter, myslím, že mod, a na různý další challenge, o tom jsem taky točil videjka. A jak teda získat tady ty odměny? Jeden odznak získanej za to, když ve dvou hrách v solech dáš top 10, to znamená, půjdeš solo, dáš dvakrát top 10 a dostaneš jeden odznak. A tohle to musíš opakovat 10krát, protože máš 2, 3, 4, 5, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže to znamená, musíš dát 20krát top 10 v solech. Je to celkem jednoduchý, možná to bude trošku jako otravný. Co ještě důležitý, je to pouze dostupný v solech, jo? Bacha na to, nejdou dua, nejdou tria, nejdou squady, jo? Pohlídej si, to budou solo, tady to i sami píšou a jiný mod teda nefunguje. Pak se uvidíš na té stránce, samozřejmě můžeš sledovat svůj progres a podle toho, jak se vyvíjíš, tak se každou třeba cca 15, 10 minut, možná i půl hodiny záleží, jak na tady tu stránku bude nával lidí, tak si to bude updateovat a podle toho postupně uvidíš, jak to budeš dostávat, jo. V dnešním videjku ti akorát neukážu, jak dostanu třeba tenhle ten wrap a pickaxe, abys to mohl jít plnit, ale samozřejmě to je jasný. Tady když tak můžeš dát check my stats, to znamená, že si to updatene ty staty, to znamená, dám příklad, dohraješ hru top 10 solo, dáš si potom ještě jednu top 10, updateneš to a uvidíš tady svůj progres. Takže to jsou teda první věci, které získaneš. Dále bacha, je tady bonus, jo, hned tady tu stránku nezaklikávejte, neukončujte ji, protože tady bonus. A když se teda přihlásíte, tak je tady taková ještě menší věc, aspoň něco, je emotikon. A emotikon získaneš za to, že na té stránce vybereš nějakou mapu, jo, je to úplně fuk, máš tady Hockey, Gladiator, The Ice Cave, Rocket vs. Cars, Winterlands Chaos, The Hunt of the Cowboy a Speed Royale. Takže si nějakou vybereš, já třeba vyberu, je to celkem úplně fuk, já si dám třeba, se mi líbí Taita, označíš ji. Co tady je dál, je důležité, že to musíš poslat samozřejmě. A tady máš, že teda, hraj tu mapu, jakoukoliv, kterou tady vidíš. Takže jakoukoliv, co tady máš kód, si stačí skopírovat. Když tak máme, můžu hodit, když tak do popisku vám tam je dám ty mapy, 6 map. A ještě co musíš udělat, je právě vybrat nějakou mapu. To znamená, teď já jsem vybral mapu, pošlu to. Teď jsem to poslal, jo? Napsal mi to, že jsem to poslal. A teď, co je důležitý, tady vidíš mimochodem takhle, jo? Fajfku. Teď, co je důležitý, skopíruješ si nějakou mapu, půjdeš si ji zahrát, myslím, že tam stačí se připojit, dáš když taky to jedno kolo, odpojíš to a měl bys tenhle ten emotikon, jo, je to jenom emotikon, ale je to dobrý, dostaneš na svůj účet. Takže to ještě bonusová věc k tomu. A co ještě chci dodat na závěr, je to, že tady ty challenge jsou dostupný právě do 20. To znamená, máš na to cca ten týden, aby si to získal. Týden je celkem dost, mimochodem ještě ty z minulého týdne valentýnské challenge by měly taky ještě fungovat, jestli se nemýlím pár dní. Bacha na to, byl tam ještě speciální link, který tam už tak máš hozený, takže se když tak podívej. Jo, mimochodem na té stránce máš přímo odpočet 6 dní, 18 hodin a 21 minut, co to právě točím, takže aby se to získal. Je to celkem jednoduchý, 20 sol si myslím, že bude trvat jako
asi možná i ty dva dny, záleží jak to tryhardíš, ale to je teda stránka, určitě se tam přihláš a pojďme se teda ještě podívat do hry, jak to vypadá. Tak, jak už můžeš vidět, už mi tady právě nahoře naskočil, že jsem právě první odměny dostal. To je vždycky, když něco třeba aktivuješ nebo dostaneš. Normálně se zapneš Battle Royale. A první odměna, která je tak ten spray, který jenom za to, že se přihlásíš na tu stránku. Jak vidíš, je to docela rychlovka aktuálně. Boom. Máš to na účtě. Hej, je to zelená rarita, pěkný spray. A pojďme se tady ještě ukázat ty mapy, jo, normálně to máš potom v lockeru. Pojďme se ještě ukázat ty mapy. Tak já jsem si třeba skopíral tuhle mapu. Spíš jde o to, mě zajímá, jestli když ji zahraju, ale líbno, jestli hned to dostanu. Asi si dejte, já nevím, public, já dám třeba public, asi to je celkem fuk, možná public bude fungovat, možná i private. Myslím si, že to asi bude fuk. Ještě co, ještě snad stihnu ukázat ten wrap, který je i v shopu, když tak. Neukážu, bohužel tak potom, protože je v shopu, že za těch 500 V-Bucks, což je právě za těch challenge, ho můžeš mít zadarmo, plus když tak, jestli si ho koupil, dostaneš právě těch 500 V-Bucks zpátky. No a teď jak koukám, tak tady je nějaké, jakoby už hra s raketometem. Next event in 1:32, tak já počítám teda minutu. Takže já jsem tady teď byl chvilku, jak jsem to pochopil, tak ono prostě můžeš tady jezdit autama, to je jeden tým, který prostě zabíjí ty ostatní, kteří jsou na tom dolním mostě. Já ti dám příklad, vezmu si čtyřkolku a jedu dolů, jo. A prostě je musíš trefit, a tenhle mod někdo zná nebo ne, že jo. Ale je to takový divný, že třeba teď tady zaspíše next event in, přitom jsem tady čekal na to stejný a zase to je stejný. Je to divný, ale mělo by stačit to, že tady zahraješ, já nevím, bež tady minutku, možná to hned můžeš líbnout, jo. Dám říkat, buď tady jeden ten čas, no. Tohle by snad třeba mělo stačit, já to zkusím líbnout. Ne, jestli to dostanu, ale snad by to mohlo stačit, já se schválně ještě rychle podívám na tu stránku, jestli mi náhodou na té stránce už to neupdatelo. Možná to poznáte i podle té stránky, že vám tam hodí druhou fajfku. Já jsem to teď updatenul a druhou fajfku tam nemám. Což znamená, že jsem ještě teda nedostal. Ano, teď to je střílí, jak vidíš, já jsem dotočil videjko akorát a hned jak jsem to dohrál, tak mi to do minuty do dvou mi to hned dalo tenhle ten emotikon. Takže vidíš, stačí to zahrát, být tam fakt jako třeba minutku, hned to líbneš, dostaneš to do minuty do dvou. Takže takhle vypadá ten emotikon. Mělo by takhle fungovat, když to můžete sledovat na té stránce, je tam právě play on any of the creative maps. Mapy, které jsou na té stránce, by měly fungovat a mělo by to stačit zahrát na chvilku, není tady nějak psáno, jak to dlouho hrát, stačilo by to prostě zapnout. A tady mimochodem ještě ten wrap, který takhle, je to animovaný, jo. Stojíš tak 500 V-Bucks, kdo ho máte, dostanete zpátky, když tak těch 500 V-Bucks. Tak tady ještě tak ještě ukážem si ten spray, jak vidíš, spray hned dostaneš, takže tak. Jestli se ti dnešní videjko líbilo a pomohlo ti to se těma odměnama, tak já ještě budu rád, když hodíš like a odběr. Zítra novej update, takže si hod zvoneček, aby ti to neuteklo a uvidíme se u dalšího Fortnite videa. Zatím ahoj.